ráda, že máme takhle krásné počasí a vítám vás na už tradiční vánoční vycházce Klubu českých turistů Pesta Jihlava. Myslím si, že už se blíží také 30 letů, co to pořádáme, byli jsme teď bravo maličko. To, že to bylo čerstvě natřený, tamhle to červené. To je dokonce i ta jejich vlajka, to fakt bylo jeden rok obnovený, že to bylo čerstvé. Takže si myslíš, že to mějí ruky dítě rok? A tak je to kulturní paní. To má a ten město, bo to nějaký. V noci z neděle na pondělí. Vlaku někde na trati vypadlo mládí, hlávka.